nahadávání. Souhlasím. Vdát se a rychle. Oteplé koláčky. Já dostávala vždycky jenom kopinky. Jako všichni ostatní, slečno Paulusto. Na zdar, matky! Ahoj, cegra! Jak si to? Mluvím se na tebe. A to jako proč, Barunko? A? Svítila si celou noc. Nemohla jsem spát. Ty uklidni se, miláčku. A vem si prášky na uklidni. Ano! Tesnu si všechny najednou! A budete mít ode mě konečně pokoj! Odpravím ho sám, bez